Už brzy pro vás s Maky chystáme nový trička. Jenže než k tomu dojde, musíme vyprodat ty starý. A tak ode dneška je na našem e-shopu 10% sleva na celý nákup. Stačí, když použiješ kód VENMAKY10 na schrnutí objednávky a dostaneš automaticky 10% slevu na celý nákup. Zároveň jsme u nás na skladě ještě našli nějaký starý kousky, takže pokud je ještě nemáš, rychle si pro ně dojdi, než ti utečou. Ale teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady po další době story a je to Haunted House, je to jo. Něco asi, kde nás něco bude třeba nahánět nebo něco takového. Na začátku jsme si vybírali, co bychom chtěli být, jakože nějakou roli, jinak Vendo, pojď asi sem doleva. Jo, jdem. Nějakou roli jsme si tady vybírali, dobrý house, jako. Ty baráček prostě, to je dobrý. Nebo ne, baráček, to je, že jo... No, jak se mu říká, karavan. Karavan, jsi úplně boží, když to někdo už má jako fakt úplně vymazlíkovaný. No nic, vybírali jsme si na začátek svoje jako role, nebo něco takového, já jsem teda jakože vědec, nebo něco takového. Venda je baseballová star, hvězda, takže prý bude mít asi na začátku baseballky a já budu vidět, co jsi říkal, že budu vidět? Ty budeš vidět prý set nějaký jako lízátka, nebo nějaký sladkosti, nevím proč. Ale dobře. Nebo uvidíš nějaký možná věci, které prostě budeme muset sbírat třeba. Jasný. Je to teda scary story. Aha. Co jsme tam tak... A máme, náš řidič je Frank. Takže jo. Lidi, pozdravte Franka. Ale a já že? Toho vidíme teda jako no. Co to bylo za zvuk? Nevím, třeba byste to viděli. Asi spíš ne, jako jo. Dobře. To bylo fakt divný. To teda... Já ani nevím, kde jsem. A Golon prej malem dostal infarkt z toho, jak tady byl ten zvuk. Okej, okay, já nevím, kde jsem. Já taky nevím, kde jsi. Já vůbec nevím. Asi kdybych jako tady byla, já jsem byla tady vzadu, jo, ale absolutně. A teď tam jsem já, hele, skáču tam. Vidíš mě? Jo, vidím tě. To je celkem nepraktický, jak tam je všechno, jako, že se můžete hejbat a tak. Už jo, mi no. Celkem bolej oči, takže teďka na to nekoukejte. Jo, prej, že my jsme teďko tam jako mluvili o tom, prej, že je právě nějaká bouřka, takže prej jako se půjdeme schovat do toho strašidelného baráku. Jo, to bych určitě šla udělat. To je fakt jako skvělý, no. To bych radši byla v tom autě. No, nebo já v tom karavanu. Teďka se to tak divně nahnulo. No, teď možná uvidíme, co se stalo. Tady máme dole partikly. To je voda, podle mě. No, jasný, ale... Fontána. No, jo, dobrý. Jo, jo, jdeme tam. Na to, jak ten karavan takhle vypadá zvnějšku, tak ve vnitřku vypadá fakt dobře. No teda, ale že ty malinkatý kolečka. No, co byste se spíš jako udělali. Jo, chápeme no. Se, rozpadli jako. Asi by to spíš jako neuneslo, ty kolečka malinký. Jsou taky kolečka jak od dětského kočárku. Nacházíme se teda v strašidelném domě, teda je obří. Tady bych se asi představila, takový ty starý domy. Maky, jak byste candy. Měli, co? Tady mě byly cukrátka nějaký. Jo, no, vidím. Hele. Klikla jsem na ně. Tak tady, jak když budete mít jakoby nakreslení ty čáry, kdo tam umřel a v jaký poloze. Jo, prý máme prohledat celý barák a máme najít kuchyň. Jo, tady jsem něco, nějakýho ducha jsem našla malýho. Malýho ducha? Jo, jo, za to si kupujem. Aha. Ten číšník vypadá divně. To teda. Takovej, no, děsuplnej. Jo, ještě jak má ten půl litr. Půl litr? To sklíčko myslíš? Jo. Jak tam mává furt? Prostě po litr. Ok, já chci ještě žít tam, kam jsi šla ty, jestli to sebrala nějaký ty no, věci. Tady... Jo, to ducha. No. To jsou ty candy. No. Jo. A co si koupíš? No nic, mám 10. Aha, já mám 15. No tak to si už něco sebral, já nej. Já jsem dostala candy a to bylo tohleto. Počkej, on umřel? Jožula. Jaj. Trošku nechápu, proč. Jo, to já taky ne, ale to mi je jedno, já to tady jako prohledávám. Jak dole máš spookmetr, když si to všimneš? Koukám. To je to, že prej, no, aspoň si já teda myslím, že to je o tom, že jak moc se bojíš. Jak moc se tvoje postava bojí. Jo, dobrý, nebojím se, jsem tady v nějaký divný
Asi pračce. Jo, aha, tak teďka mi to hodně najelo, protože jsem šlápla do té slizký divný věci. Jo, to taky no. Do té nešlapej. Jop. Tady potřebujeme klíč. Hodně zavřených místností. Opět jsem v kuchyni. Je vám tady ještě něco? Vůbec nevím. Vypadá to, že ne. Jdu dát dolů, no. Mám si sednout pej k tomu stolu, Maki. Už běžím, běžím. Oh, to je divný obraz. Zatím něco bude. Dá se s tím trošku hejbat. Hezký ten stůl. Sednem si do prostředka? Ne. Boha, já si sednu, abych seděla naproti tobě, vole, a ty prostě... Já jsem myslel, že Praha se hne, taky to. Musím se sednout jinam. A já si sednu do Maki a Maki si sednout jinam. Ne, klasika. Já jsem chtěla sedět naproti tobě. Dobře. A když by si papal, tak bych na tebe vzírala. Fuj. Jo. Hodně lidí nemá rád, když na ně člověk kouká, když jí. Já to například třeba absolutně nesnáším. Dobře. Jinak prosím tě, pomocí toho jídla se si dáš hápka, takže když tak šetři. Dobře, tak dobře. Já jsem si to teda vzal, protože já nevím proč, ale já měl 60 hápek jenom. Já mám 66, já měl taky málo. Tak ale díky těm candy, těm candy, tak mi to šlo nahoru. Co to bylo? Nevím. Pojď, Maki, budu tě ochraňovat. Hej, proč jsi tady a zároveň máš nik tamhle nahoře? Já taky nevím. Já se tam jdu radši podívat. Hele, něco se děje. Hele, ty... Jo, pozor, nechoď k ním. Ty armory, no. Byl podle mě oživlý. 100? Vku? Maj? Já jdu po nich. Jo, běž si pro nich, já se tím tady budu takhle s tím šmejdit. Ale je to v cajku. My dáváme, možná máme jedno dostaný, jo, ještě to druhý, jo. Tamhle jsou zbraně, Maki, pojď si vzít. Jo, už běžím. Tam jsou moje sekerky. Už běžím. Teda, jak už se nejsou. Dostanu dolů. Maki, už nejsou. Jsou. Jo? Jo. Já neviděl totiž, víš. Kde jsi to vzal? Já už mám taky jako velkou hnusnou sekeru, která... asi očividně by měla jít už do šrotu, protože jak trochu už nebude sekat. Dobře, takže jdem teda ven. Co se děje? Nevím, teďka třeba spadne lustr. Jo, bouřka. Tma a nemůžeme odsud zdrhnout. A jo, někdo se začíná smát dost divně, děsivě. Jinak ty obrazy jsou fakt divný. Všimli jste si, že tady máte krásný obrazy a pak tady máte Robloxový postavy? Jo, no. To je fakt divný. To bych si třeba na zeď jako mi nedala. No to teda. To by mě asi jako děsilo. Asi nejděsivější je ten vlevo dole. Vlevo dole. Tak tam je takový divný týpek. Jo, to je ono. To je takový fakt divný. Já jdu ještě teda prohledávat. Já taky, já jdu s tou. Budem to spolu. Co ty na to? Dobře. Tam nic hodně... není. Jo, já to už jsem otevřela, nebo někdo to otevřel. Je, pojď za mnou dozadu, tam je candy. Tam jsem už byla. Okej. Okay. Já mám candy tady v koupelně. Fuj. Dokonce můžeš i na tu, nahoru, hele. Koukej. Ty bogo, kdo mi zavřel ty dveře? To by se zavřeli sami. Půda. Máme prej najít nějakýho toho butlera. Tady je Robloxový koberec. Oh. Červený klíč. Tam byly nějaký zavřený dveře. Nevím, čím se otvírají, že jo, samozřejmě. Nějakým klíčem, očividně, ale jako nebylo tam přesně napsané třeba jaký klíč, nebo tak. Jo, no. Jo, tamhle vidím ten zámek, kam mám jít. Tady jsou červený dveře. Jo, viděla jsem. Jo, tady u nich je přímo i ten zámek, jak říkáš. No, vidíš. Ale já je našel, ale klikám a nic se neděje. A protože jsem musel vzít ten klíč. Aha. Je to už lízátko? Jo, lízátko, a furt mi to někdo nějaký odsaz zavíral. Aha. A možná to chtěl právě otevřít a ty jsi mu to zavírala. Jinak co teď? Nevím, já jsem teďka něco našla a chtěla bych to dát pryč. A co jsi našla? No tady nahoře je svitek. A jo. Jo, tady je křížek, ono to nebylo vidět. Ono jich je tady víc, těch svitků. Vidíš. Ale víš, obraz tamhle dole. Prej máme najít to, prej máme najít nějaký secret klíč za tím, obrazem. Za obrazem. No. No všechny obrazy, že ho vidíš teďka. A, našel ho. Tom. Dobře.
A kde je zelený ten zámek, ale? Nemám páru. Dole. Jo, ukazuje mi to. Hele, Candy. A já mám takový blbej dojem, že asi nejspíš za chviličku oživnou další sochy. Protože další sochy, jo. Mají kolem sebe zase tu auru nějakou, no. Eje. Já nikam ani nedojdu a už prostě něco vylejzá tady ze zahrádky, kde je pohřebiště. Jo, no. Očividně 3 pohřby jsou čerství. Zombíci. spomněli jsme se venku. Je, mám zaplay shift lock. Já taky, najednou. Já ho neměla zaplay. Já nevím, jestli jsem se ho někdy vypínala vůbec. Ještě jeden. Myslím si, že půjdeme do labirintu venku. Vidíš tady vedle? Jo. Na 100% já si ten shift lock my vypínám. Tam chcem, je dobrý, že tam můžete trochu oddalit. Jo, a ten shift lock je od developera automaticky daný. No, protože předtím jsem dával shift a běžela jsem nahoře v místnosti. Divný. Možná kvůli těm skvrnám to máme ten shift lock. Komu je třeba nesympatický, když musí skákat, tak dá shift lock a jako natočí se. Možná. Je to možný. Zvláštní to je, no. Už můžem tam mít. Ještě ne. Jinak mám 94 hápek. Je 92, já jsem se trošku vyhýloval díky těm candies. Já právě taky, našla jsem 2 a 2 masa ještě mám. Ale tamhle máme jít, tak už nás tam pust. Dobrý, 50 sekund na to máš, pozor. Jo, tak už sekačka. Já jsem to přeskákal. Zajímavý, přes tu sekačku jsem to přeskákal. Jsem tam. A co to je? To je svítilna? Jak se k tomu mám dostat? Jo, to je hustá svítilna. No tady něco tady je, Maki, že jo? Tady Maki, pojď. Otoč se, tady je. Jo, a proč byla i tamhle? Nevím. Divný. Ale hustá svítilna, buď vevnitř. Dobře se, jo, hele, hápka padaly. Je to byl zase nějaký radioaktivní déšť, očividně. Jo. Je. To je asi hlavní duch, co? Sekeru na tebe. A jak má ty nohy od někoho tam měl? Ještě nohy, nebo ruce, nebo pařáty, jsou fakt divné. Maki, on si prdl a utek? No vidíš, byl to duch. Ty jsi blbá. Ne, když na něj namíříš tou flashlightou, tak uteče. Tak se podělá prej. To tak většinou vlastně je, že jo, když se na něj vlastně podíváme, teďka jsme to měli u Wendy na Mariovi, tak když jsme se na něj koukali, tak už tam nebyl. Battle. Nemohl se jmenovat třeba jako Máslo? No. Skoro to tak vypadá. Malinko. Jo. V prádelně, kde je jedno jediný růžový tričko. A co tady máme dělat? Růžový tričko je divný. Ježíš, musíš mluvit? Růžový tričko nic nedělám. A teďka zase už ten shiflok nemáme. No a teďka zase běžíš. Jo, tady teďko jsou dveře zamknutý. Tady jsou dveře zamčený, jo. Zajímavý. Divný. Třeba to ještě budeme odmykat. Jako mohl by, tady jsou otevřený. Ale my asi budeme muset být tady. Teďka čekám, kdy prostě přijde třeba nějaký ten duch nebo něco takovýho. A nebo spíš pro na to, než se něco stane. No, no. Nebo něco. Jako na to, kolik nás je tady, tak jsem viděla jenom 4 hráče. Jako jo, no. Jdeme se podívat nahoru. Jo, to jsou ty obrazy, jak vlastně můžeme nahnout, jak jsem říkala. Já mám dojem, že možná Maki půjdeme spát. Možný to je. Maki, prý se půjdeme sprchovat. Koukej. To je divný. Jdem se ospouchnout. Jsem tam jako první. Jak ses tam tak rychle dostala? Protože jsem byla vedle. Aha. Jsem tady. A nic očividně jako, já jsem tam předtím tu jako vodu napouštěla, jo, ale to bylo všechno. Nechciš jít se mnou do vany? Ani ne. Ty seš blbá, pojď sem tak a tě v majznu a půjdeš tam ráda. No nevím, jak se vám jako ošplouchnout, no. Nevím, podle mě budeme muset prostě čekat jako, že se musí všichni dojít, nebo něco takovýho. Ano, jsme asi u postelí. Jo a no, teď si máš nejcvůj vlastní postel. Vidíš to taky? Kde ji máš? Ne. Mě to furt ukazuje koupelnu. No mě taky, ale najdi si postel nějakou a do ní běž. Jakoukoliv? Jo, jakoukoliv.
Tam, kde není nad ní jméno. Já už jsem si předtím do nějaký postele totiž vlezl a tam už mám jméno kvůli tomu. Já jsem tady v druhý koupelně. Dobře. Prostě jsem se šla projít. Už ležím tady v krásném žlutém pokoji. Číkulka. Takový až creepy, jak je to celý žlutý. Ještě teď jdem zase jinam. Ne, proč? Protože ten butler je nějaký divný, takže ho jdeme vyzkoumat. Ježišmá, on nám udělal nějaký koláč. Víš ty, jaký rychlý. A kde jste? No dole. Já jsem taky dole. Tady. No. Vem se jsi sem jako portnuli, nebo co? Ne. Doběhli jsme sem. Já nevím, jak kdyby mi tady něco chybělo. Ale proč má 3 životy? Nevím. Pozor, nesmíš jít k němu. Nebo máme ho dostat? Já nevím. Počkej, tak já jdu zbít. Jo, pozor, ale když jsi blízko mě, tak máš ten spůlk metr. Okay. Ne! Maki, on mě chce zabít. Doprčic. Kdo se podělal? Můžete mi říct, jak jsem se objevila na té skříni? Kde? A jo? Šikula. Mě to tam najednou z ničeho nic odhodilo. Jak jsem taky. Šla po něm. Já tam chci taky. Takže užívej si to i ostatní hráči. Ale stále má 3 srdíčka, teda 2. Divný. Momentálně mě to přesunulo, jo? Zase si prdnul. No vidím. On se tím jako přemysťuje nebo co? Já nevím. Jo. Ale už má jenom jedno srdíčko. Možná tím, jak na něj opět mě to přemístilo. Možná tím, jak na něj mířím, tak ho dostáváme. Možná jo, už by neměl mít žádný srdíčko. Že by po něm? Ha? Co to byl za zvuk? Nevím. Jdem teda za tím zvukem. Tam běžíme teda. Radši si vezmu baseballku. Hele, candy. Candy. Je dobrý, že tento candy má každý svoje. Aha. Počkej, ty si máme vybrat. Máme se vybrat, jestli teda ten butler je duch a máme ho na něj zaútočit, nebo se ho zeptat, jestli je duch a máme potom zjistit co. Takže to druhý. Co? Ne, oni všechno chtějí blaho. Jo. Dobře. Jdem po něm. Já chci ještě to candy tady. Tak schválně, flash the light at him, he's a ghost. Dej to na něj, hele, už to dávám na něj. Cože, takže on nejdu, ale prej ho viděl, divný. A co je tohle za bednu? Nevím. Jako zatím to je dobrý story, jo, ale trošku mi jako uniká celá poenta toho story. Chápu. Jako zmatkující, jako jednou děláte to, pak děláte to, pak děláte tamhle to. Find the key. No. Jak máme najít klíč, když... Jo, ten duch, že se prejmenuje Poltergost. Jo. Yeah. Taký zajímavý jméno. Spíš jsem musel vykecat, si myslím. Jakože úplně... Je. Yeah. Yeah. Další option. Půjdeme dolů, nebo... Zůstaneme v domě. Jo. Ne, půjdeme, ne, poběžíme domů. Jo, poběžíme domů, jak je ta bouška. Myslím si, že je to hotový. Asi teda zůstaneme, teda půjdeme dolů. Jo. Jdem to tam prozkoumat. Když že... tak schcípnem. Takový to, teďka jsme tam vlastně předtím, jsme tam někoho zabili, budíš. Pak jsme tam... Sbírali candy a vlastně furt jako čekali, co a jak budem dělat a až teďka se vlastně něco děje v uvozovkách. No hele, schválně. Vypadá jak nějaká hladomorna, ne? Hladomorna. Takže některý pasáže bych tam úplně nedala, protože jako to je takový ono. Jako úplně zbytečný. Sice co mi přijde fakt jako dobrý, tak je vlastně to měřítko toho strachu. Jo. To je fakt cool. Počkej, teď bude Damle, hele, Poltergost. Sekira? Dávaj si pozor. Je. Cože? Se mrtám. Já taky. Ale stejně si myslím, že po tomhle tom by asi... Byl konec. Konec, no. Asi jo. No nic, já se tady ukončím, doufám, že se vám to líbilo, trošku mi to přišlo takový jako... Zbatečný? Jo, hodně věcí bych tam nedala, ale jako asi kdyby to bylo kratší, tak by to bylo mnohem lepší. Co si budem? Uvidíme se asi v dalšího story či jiného videa, takže si mějte krásně a čus. Čus!